V galerii Kaple ve Valašském Meziříčí byla zahájena výstava fotografa a pedagoga Fakulty umění Ostravské univerzity Michala Kalhouse. Svou tvorbu představuje umělec sérií 9 velkoplošných černobílých fotografií. Fotografie, kterou si můžu udělat od začátku do konce sám a nějakým způsobem ponechat otevřené procesy, cesty, náhodě a všemu, co to přináší. Tento proces vlastně mám nejvíc jako vtělený, ošahaný, je mi nejvlastnější, je nejblíž i mému naturelu, naturelu mé práce. Všechny snímky mají ve Valašském Meziříčí premiéru. Výstavní prostory galerie Kaple autora silně oslovili. Vnímám ten prostor jako úžasný, jo, vlastně. Jako prostor Kaple, jako něco, kde se jako s radostí a s velkou chutí člověk vstupuje do toho se s tím nějak potkat. Takže byl jsem nadšen a plány do budoucna, no rozhodně budu dál fotit pořád pryč, někdy v Brně mám mít na podzim další výstavu, pokud by mělo být tady to jakýmsi plánem, ale v podstatě nejdůležitější je prostě nějak jako snažit se nějak jako žít svůj život tak, abych se za to nemusel stydět. A nevím, jak se to dělá, ale pokouším se o to. Výstavu Michala Kalhouse si můžete v Meziříčské galerii Kaple prohlédnout do 28. srpna.